Kralupská radnice uspořádala seminář pro veřejnost, na kterém mohli občané připomínkovat program sociálního a ekonomického rozvoje města. Této možnosti využilo bohužel jen velmi málo lidí. Ačkoliv někteří lidé mluví o nedostatečné komunikaci radnice s občany, když taková příležitost nadejde, stejně se jí nezúčastnili, jak je vidět. Nízký počet příchozích trochu vyvážela kvalita jejich námětů a připomínek. Řídící skupina složená ze zástupců politických klubů zastupitelstva, zástupců institucí státní správy, místních podniků i neziskových organizací se sešla celkem 7x během uplynulých 13 měsíců, aby pod vedením inženýra Jana Přikryla sestavila dokument obsahující analýzu vybavenosti města, rozpočtových možností, sociální situace, vize rozvoje města a strategické cíle. Program sociálního a ekonomického rozvoje by se měl stát trvalým nástrojem řízení města. Seminář měl otevřít veřejnou diskuzi o tomto dokumentu. Od zúčastněných vzešly návrhy na to, aby město zaměřilo svou pozornost na péči o bytový fond, novou bytovou výstavbu i na správu již privatizovaných bytů, na zlepšení dopravní situace ve městě, podporu drobného podnikání a tak dále. Letos v prosinci by měl být dokument předložen ke schválení zastupitelstvu města.